Tak protože ta show se mi líbí a byl jsem tu už jednou a je to fajn. Nemám, protože příprava se nedělá, tak předpokládám, že na všechno, co se mu bude líbit. Ne, tak já tu show sleduji, vím, že se angažuje, myslím, že má celkem podobné názory jako já nebo většina lidí v naší zemi, takže si myslím, že si ho vážím a že ho uznávám a tak je to člověk, který má odvahu. Tak samozřejmě jsem vždycky trošku napjatý, protože člověk má trému a já se lépe cítím v nějakém kontaktě teďka s většinou masou lidí, kde to samozřejmě není o reportáži a je to spíš takový volnější. No.